videa na kanál Mecha Shark. Pokud nemáte odběr, dejte si ho a dneska tu budeme hrát Brawl Bally za Bula. Takže jdeme na to. Pojďme, dělejme a dáme výhru. Pojďme. Otevřeme si pak Start Drop, když tak, ale zatím jdeme na to. OK, já jsem teď kontroloval mapu. Budu na ní nejlepší. To znamená zvládne, tak jo, ještě jsem defendící bro. Na druhou stranu, co jsem měl dělat, že? Tak jo, dobře, jdeme na ně. Kámo, co dělat, si myslíte, no, borky, no. Co si myslíte, co budu naši legendujci. No, co mám dělat, jsem vlastně, prostě ne, já jdu hrát solo a kašlu na ty Brawl Bally, boli jenom pro mě. Solička jsou mnohem lepší, mapa lepší, jdu na ně. Pojďme, dělejme, dáme si tu hezky. Zabula. Tak jo, jdem na ně, sjedeme. Úplně, tyjo. Tak jo. Určitě, když se vám video líbí, like. A když mi dáte odběr, tak by bylo dobré si taky zvolit videí opříjeta, protože tyto videa jsou fakt super. Což je pro protivníky hodně blbé, pro mě je to to už to vypadá dobře. Nebudu týmovat, ale nebudu hlavně na takové to šelina. Vyplasím znovu. Asi skryju, nebudu Budu s tebou týmovat, když mě píše. Hrajte dua, ne já jdu nahlásit, jak se to dělá. Kašlu na vás, borci, jak se nahlašuje. Jak se nahlašuje. Co budu zbolit ještě. Možná nahlásit za protože tam se jistě budu razit víc. Aspoň jedna výhra. Jdem na ně. Super borci, super. Myslel, jako dáme hodně, Určitě, no, tak pojďte díky, no, super, no, dobré, nejvíc vypustěný si bombardiere, jede, no, pojď, no, dostal tam, Viper mě vyžral, to je hovado, ta Viper, Pojďme tě díčem, že přežiješ pár vteřin, je to tam, Víra je doma! A svůj startler měl smrti
ještě jednu hru si dáme určitě, ale aspoň malinko doženeme to, na čem jsme byli. Tak jo, jdem na to. Pojďme. To se vyhraje, dobrý tým byl celkem, pokud teďka proti nám nebude nějaký extra, no, výborně, ještě jednou. Jdem na ně. Pipera máme to. Zdrhnu, protože mám málo HP, trochu si schovám. Výborně. Tak. Hodno. Pojď, jej, no pojď, skut, no, to si potřeboval. Je to doma. Ok, teď si to moc nepovedlo, máme to prohrané. To byl Jump Fighter. Dobrá, máme to prohrané. Dobrá. Poslední hra. A do co si někdy myslíš, že mi budu pravda, nemyslíš. Vezměte Piper, vezměte Piper a je to doma. Tak, naše Pipery, co? Víte co, já na to úplně takže čusky a u dalšího videa. Zdar.